On je arcade! Dalo arcade! Mě flashl můj! Arcade booster, tam je nejspíš zada! Pada! Co meleš? Arcade, ty kokot! Nevím. Nevím, kdo to je, ticho! Pičo, ty požralej kokota! Nevím, kde to je! Dalo! Označ mi to na mapě, já nevím, kde to je! Hello guys. Já jsem nechtěl jít rád smoky, píčo. Já jsem, co si musí myslet, když to vždycky instalknu a řekl, hello guys. No, za defend kupuji vždycky fanula. Šereš? Jo. No, tak mi dáni. Ty vole, one way side zrovna byl vyjak tři barat. Píčo, vzal tady jsem. A to nějaký problémy? Jako docela incidenty, no. Náááá, ty kokot! Jasně, já to dostanu místo něj. Kde je vola? Inner spawn. Dělej. Jde bob? Píča tohle mapu. Já nevím, jestli mám bobu. To je dobrý skin. On má bombu podle mě. Tak běž, já jsem low. Dobrý čeho. Je kantín. Tohle nejlepší skin. Dokud to smoke je, vole. Jdeš píču, nerad. Žralej, vole. Jsi booster by moci. Bo! Be! Nějaký brikule. Píčo, čokl, tady vyskáče do tlamy! Dík, Ovene, trotla. Tak zrobil play náš, vole. Forby. No, my way. Tam můžeš mít, proč ten Omen to hraje furt z toho, vole. Z toho kicknu. Já ultnu. Ježiši, to je... Ach jo, já jsem měl schovat tu ultinu, já jsem pič, ja. Au! On je arcade, dalo arcade! Mě flashl můj! Arcade booster, tam nejspíš zada. Co meleš? Arcade, ty kokota. Nevím, kdo to je, ticho. Pičo, ty požralej kokota. Nevím, kde to je. Tam označ mi to na mapě, já nevím, kde to je. Tady ta mrtka vypíčená, vole, do píče. Ty se tam nečumíš, ty kokota. Já bych ti zlomil držku. Kámo, já neznám tu mapu. Jako seš im, jste oba imo a já jsem druhej, vole. You want to play, let's play. Taky nezgovej. Ale pak díga. Ronače, pojď sem, jde mi toho fantoma. Pasarte. Pičo, čokl! Be! Guys, it's me, go be! No. Jsem v píči tady, jo? Dobrý, máme čeru, pět. KAKAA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 
Já nevím, ty piča. Já jdu hrát Bčko. Ale že se zapýta. Ve Valorantu. A co on tě mě, že jo? Jo, je kokot, je kokot! Sorry, pojď! Ne, nahit, nahit! Bomba hajn. Tam low guys. Čumím tam nahoru. Jo, bude tam pod to smoke. Pomoc. Pět! A, prosím! Boostbend je nejlepší, jo, ty pičo. Tam tři hlavy, ty pičo, tohle kolo. Tam entry, dva, ježiši. No, entry jsem zrobil já, kolo. Ty portal, piči. Mám sight, jo. Tam Raider. Dát. Já půjdeš, ne? Tower druhej! S brokovnicí! Tower... Tower brok. Tower broka.
Už není tam. Nádhera. A jedem, točíme to, točíme to. Oj. Vyrobová dolo, může? Cheater? Close, come on, má wallhack! On má wallhack! Side, na spajku! On spike, spike. Upside, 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 upside. Up, up. Last player standing. Here. Zrap. Tě pušne, jo, on tě pušne. Ty vole, ty se odlejí. Vem ho, vem ten vandal! Já nesíhám. Pusté, ty říkám, já tě ještě dofraguji. Au, ty píče, tady šla. Vrtněte do píče. Timber, drop. Jeden nedejš boosta. Oh! Ne, behind sky. Ne, behind. Skoro. Behind, behind, vlevo. Já nám tu jetu zatrval, jsem dešoval. Máš oko. Kámo, ty si přemířil strašně vysoko! Právě ty jsi lost, ty píče. Co děláš? Kam míříš? Mrava, ty píče. Pojď, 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 jeden volá, mravo. Zádek už, zádek, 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 ty píče. Co tam dva, co tam dva, co tam dva, potřebuji help, potřebuji help. Já jsem na CTčku. Píče náře na sajtu, já jsem tady stuck. Nahoře, vole, nahoře. Dýš a main. Dýš. Musím tam taky, musím main. Jde taky main? Ačko je mainu byl. Já nemám, já nemám oko. Já jdem, ne? Okej. Čau, dotra. Já mi dám smoke. Dej, vidíš, že to smoke. Jaj, baj, baj, baj! Asi určitě to maxe. Je tam. Píko je to, bravo, vlevo. Uh-huh. To možná pojde save now, ne? Co? Mami? Dobrá práce, Tome. No, nádhera. Čeká, budu mít nože, ne? Budem přežít. Haj, haj, haj. Jsou na zadačkem, dobré, dobré, dobré. Nice, mám tam i? Jak se dal ty tam? A nikdo není v mainu? Píše, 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 oni nepůjšou, oni to stáhli. Oni to stáhli, no, oni nejsou v mainu. Ej, ej! Paka tady. Já jdu na cata. Dyš, dyš, dyš. Mě smokle, mě smokle. Jsou tam? On more dash. Ne, pičo, 120! Nice, dash, dash last. To bývám. Dash je? Ne, já nevím, já si ne... Jo. We don't know where is that. Jo. Nice. Ne, prostě, můžeš mi říct, jak může kousnout do prdele čokoliv, jsem nahoře, vole, na sajtu.
Jak tam mrava mohla naběhnout hned po mně a taky to dojebat. Klausek, oni jsou tam dva. Takže to je dron nebo se hráš, že? Ne. Tak musí dát dron velice chvíli. To třeba sežena. Že, počkej, co se musí dát na dro? Jo a jo. No 6 lidí, vole, no. To nedá jim zapíč, to první. Tom prosím. Tam ten dokrát. Oni otevře dveře, ten kokot. On je prostě... Jeden je topside. Nevím kdo. Chceš jít in nebo nevím? Volis dropping. Volis dropping. To je perfect timing. Last player standing. You want to play? Let's play. Nevím, náš Fenix nám prosím, mě prosím otevře dveře a já s tam dostanu hlavu. Zabij mě. Tak to je v píči, jo. Nějte, vyhrajte to, prosím. No, to je v píči. Mravo, jedna ve. Je to hové. Mravo, prosím, ty kunda. Mene, si ukáž to ima trojku. Máme tu volu tam. Spike down B. Skoro dáj mi volku. Byla hoře, čistá. Hej, kol kantin. Tam vrn nikdo asi. Side! Side dead! Kantin lás. BITCH! Oh my fucking god! Bůh! Oh my god! Dej mi toho draka. To nebylo asi. A on jeden týpej dává desky, no. Fucking carried losers, smrančil jsem.